svým 20. narozeninám si umělecký spolek Horní Franky Selb nadělil zvláštní a jedinečný dárek. Po několika předchozích česko-německých projektech, které se konaly v dvouletém cyklu, bylo tématem roku 2010 prolínání. Vzájemnou podporou prostřednictvím výtvarného umění se nám podařilo podnítit ještě více Němců a Čechů ke společným akcím, k navazování nových kontaktů a přátelství. Nebáli jsme se ani témat, která jsou vnímána jako historicky zatížená. Nabídli jsme i pódiovou diskusi k otázkám celoživotního vzdělávání v oblasti umění a kultury. Velký důraz jsme kladli na kreativní tvorbu, která propojuje 2 až 3 generace. Snažili jsme se, aby staří i mladí našli společnou řeč. A oni se skutečně vzájemně podněcovali a obohacovali. Mohli jsme být svědky někdy až dobrodružné konfrontace mezi minulým tehdy a současným teď. Výsledky, které projekt přinesl, jsou toho jasným důkazem. Lidé na obou stranách hranice se opravdu aktivně zapojili. Jednak sledovali výtvarníky v procesu vlastního tvoření, kdy měli možnost dívat se jim doslova přes rameno, a jednak mohli obdivovat jejich hotová díla, což činili s velkým zájmem. Diskutovali o nich, kriticky je posuzovali, těšili se z nich. Umělci i návštěvníci často zapojovali více smyslů současně. Vnímali nejen zrakem, ale i sluchem a hmatem. Návštěvníci přicházeli z blízka i z daleka. Všechny společenské vrstvy se cítily osloveny. Dokonce i prominentní hosté nás poctili svou přítomností. Jednotlivé akce se konaly na nejrůznějších místech. Projekt probíhal ve 2 odlišných městech. Lázeňské město Karlovy Vary v České republice, v Německu Selb, město porcelánu. Pečlivě byla vybrána i místa konání jednotlivých akcí. Galerie Golo v Selbu, která již dlouhá léta systematicky prezentuje díla českých a německých autorů. Divadlo Rosenthal v Selbu, v jehož 3 patrech jsme měli možnost vystavovat. Factory Inn, kde kdysi byla zpracovávána surovina pro výrobu porcelánu. Porcelány Selb, muzeum evropského formátu, kde se návštěvníci mohou seznámit s historií porcelánu. Evangelický kostel svatého Andrease, chráněná památka v neogotickém stylu.
Galerie umění v Karlových Varech, která nám v projektu Prolínání byla vynikajícím partnerem. Odborná střední škola keramiky a porcelánu, kde jsou vychováváni fundovaní a mnohostranní odborníci. Galerie Duha, nacházející se nedaleko centra města. Ještě pestřejší než nabídka nejrůznějších míst konání jednotlivých akcí v rámci projektu byla nabídka uměleckých a kreativních zážitků od malby přes kresbu, sochařství, design až po umělecké performance. Při některých akcích zazněla i zcela současná a velmi specifická hudba. Umělecký spolek Horní Franky Selb vám také dává možnost seznámit se prostřednictvím webových stránek s jeho veškerými aktivitami.